A půjdou sem vedle Renatky si stoupnout před zrcadlo, jo? A porota teda jako nakonec určila 5 bronzových medailí, 5 stříbrných a 5 zlatých. A začneme těmi bronzovými medailemi. Takže medaili bronzovou získává Nelinka Ederová, Sofinka Šimková, Čura. Sofinka Šimková, potom Julinka Kartušáková a Adéla Plašková. Adélka Plašková. Adélko, kde pak máme Adélku Plaškovou? Adélko, pojď. Pojď sem. Já mám Plašková. Tak, a holčičky, kde pak jste? Kde pak já vás mám? Všechny 3. Ještě máme jich mít 5. Takže Sofinka Šimková, kde pak je Sofinka? Čura. Ona Čura. Tak dobře. Tak za chvilku. Už je tady, takže Sofinko, pojď. Já se ještě na něco zeptám.